Ahojte lidi, vítejte u nového videa a dneska se tady dáme opening. Já už jsem tady vyhrál jednu hru, takže tady máme start drop, tak si jdeme otevřít. Rare. Tak padlo 25 powerpointů, co jiného, jak jinak. No, takže to tak nějak. Mám tady i hodně XPček, tak si tady jdeme otevřít ještě jednu a budeme celkově dneska hrát bravkou a tak. Tady máme další, pojď, mě se to brahuje, super. Škoda, že ne, peka, ale ok, pojď za blingu. No, dneska budeme hrát tady za Colta a budeme hrát Solíčka. A pokusíme se získat co nejvíce expů, abychom měli tady na Brawl Pass. A zároveň nahrát nějaké ty pohárky, protože jich tam moc nemám, tak jdem. Můj cíl je udělat starou 25, protože tady jsou nové ranky, tak bych chtěl udělat starou 25. Jo, kričí tady jeden můj kámoš, protože on tady hraje BMG, takže já se tak ne. Ok, tak tady máme už baze rovnou, baze rakeťáka, zůru do blaga, ještě dál, a jde do piči, kurva. Kámo, mě zabil bás! Udělejte přesně to, co říká můj kámoš. Hoďte tady like a odběr, abychom získali 10 odběratelů na tomto účtě. Kámo, 2 diamondové. A já hraju s Coltem, no. Jinak, proč se jmenuji Power 1 Daryl? Absolutně nevím. Hrál jsem Power 1 s Darylem, ale jelikož jsem dlouho nehrál Bravko, tak prostě... Nemám to dělat, celkově. Hop. Nice. To bylo 5, to nevím, jak dám, vole. Tady to nevím, jak dám. GG, top 5. No, tak jdeme na to. Kámo, ale už trošku rage'uju, jako já strašně lehce rage'uju. Tak pojď. Yes! To říká VMG, jeden můj kámoš. Nesnáším šelinu, nesnáším všechny Jo! Zaráč, můj kámoš má šelinu na 1000 a je to jeho brawler, který má nejvíce pohárků. A to je přesto, že má tak 4000 pohárků, protože přišel o účet. Ve kterém bylo hodně pohárků. Ty vole, tak tady to nevím, jak dáme to. Tak. Jdeme na to. Wop. Easy. Free power cube. Tady máme ještě na to další. Tak. Kita snad na mě neskočí. Musím jí hodně dát. Ne, bazarkeťák, nepočkej, on má tady tu. Tak. Jo. Ne, já jsem mal zabil Kitu. Jo, moje videa jsou mega dobrý, bohužel nejsou moc propracovaný, ale mohli byste rozhodně podpořit můj hlavní kanál, kde se jmenuji Keksík, tak prosím, hoďte mi tam taky odběr, takže se dosáhnou totiž 100 odběratelů, abych tam neměl dvojciferné číslo, ale trojciferné, takže dík. Jestli se rozhodnete, tak jak chcete, jestli dáte odběr na hlavní kanál, tak ještě jednou jmenuji se tam Keksík, tak díky. Mě teďka invitela kamarádka, takže jdem hrát. A bacha na to, je velká nůžka. Hele, přesně 14 pohárků, jdu si tady vyzvednout 200 coinů. Hele, 3500 pohárků a je to tam. Já tak jdu hrát s 8bitem. Jdeme hrát s 8bitem.
A zvlášť na to 8-bita. Můj kámoš chce být ve videu, takže buď to moje kamarádka lívne, anebo nevím. Můj kámoš nás bude tahat, takže asi tak nějak. Kurňák chcípnu, GG. Všichni mají 100%, protože já jsem totálně pomalý. Ne, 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 jo. Pojď, nice, hop. Ty vole 89 hápek, tak tady to nedám. Yes. Kanonek se o nás rád postaral. Battle je za 15 sekund a já jsem nejpomalejší na světě. Yes. Dlouho ovládá. Pojď. Yes. 94 na 96. Vyhráváme. Minutu 10 vydrž, prostě. Tady to asi už nevydržíme. Lidi, a hezký nový... Dělej, střílej kanonku náš, ne! Tady přiběhli další, pomoc! Ne! Sturž nám tady chyběl ještě! Kámo, máme něco přes 20% jenom. 18%, no tak to je v prdeli. Oni mají 94% a my máme 18, no tak to je v prdeli. Musíme to prostě obrátit. Toho jsem sejmul. Kámo, tak já se tam sotva dostanu jako. GG, ale to nešlo. Ach jo, tak to je GG. Kámoš nás chce potahat, tak já to jdu líbnout. My se musíme dát do friendu. Chvilku vydržte. Tak já už jsem se přijal mého kámoše do friendu a... Čau lidi. Tak, jdeme pušovat. A já se jdu vzít někoho, koho mám na stejných trofy jako ty. 304, 335, to bude nejlepší asi. Ještě kdo hraje Dynamika, tak jste borci. A ukážu vám Dynamikový skill. A já vám ukážu sem skill. Počkej, hrám vůbec dua? Jo. Dobré, hrajem dua. Kámo, 4 bazové rakeťákovi a 2 v jednom týmu. To nevím, jak udělám, vole. Je pošlu do lobby. Do lobby, vole. Jak ve Fortniteu. Ano, hrajeme Fortnite, já vím, je to nubský, ale to se dělá. A já tam jak se tahá. No, tam mě taky tahá, bohužel, to se dělá, nejsem úplně dobrý, ne. Ty vole, to jsem neměl dělat. Tam mě sejmala skurvená šelina. Tak co je šelina? Šelinko, ty jsi frajer. Vole, stejně ji musíš zabít. Kazíš video, vole. Šelina. Sekundu vydrž! Yes! Spavnuju se. Nebojte hoši. A hlavně neposlouchejte signál, bo je to sračka. Je. Kurva! Já vím, mluvím prostě, ale já už prostě rage'uju. Co se dělá? Já nesnáším šelinu. Já ji fakt taky nesnáším. Pokud je proti tobě, co? Tak já si beru jiného bravlera, tak nemám skill. Oši, a máme ještě pro vás otázku. Messi nebo Ronaldo? Napište do komentů. Je. A pokud tohle video dosáhne 10 lajků, tak uděláme ultimátní Brawl Stars opening, kde otevřeme celý Brawl Pass. A já si koupím i pro to video Brawl Pass klidně. Jo, ale ty to nemůžeš natáčet, protože ty nemáš screen obrazovku.
Jo. Já tady nemám ale to střihadlo. Cokoliv, no, editování. Cokoliv, co tady řekneme, tak prostě jako to všichni uslyší. No tak to uslyšíte, bohužel. Tak si to je jako mimo video, jo? Je. Právě jste slyšeli něco soukromého a neveřejného. Hej hoš, já vám jdu ukázat, kde je tu frajer. Jdu vám ukázat, jak si zahrajeme. Představte si, že si jdeme zahrát proti sobě. Kdo vyhraje? Ale sola, vole. Já vím. Tak proč teda vidím tvého panáčka? A konečně. Tak jo, jdem si zahrát proti sobě 1 vs 1. Nesmí se Frank. Nesmí se Frank, no. Hank. Ještě Hank? Já nemám Hanga. Tady nemám Co máš za Hanka. bravlery? Frank taky ne. Já tady mám tady tyhle Frank se bravlery. nesmí. Koho máš ještě pomalinku trošku? No to můžeš to. Baz ještě. Jinak Takže se nesmí ani bas. všechno, jinak může. Tak jo, tak. Já jdu udělat něco, já se tady jdu vzít bravlera, tak aby to nikdo aby to neslyšel můj kámoš. Vy to samozřejmě uslyšíte, ale já to neuslyším. Moje kamarádka teďka hraje na tabletu a získala hodně questů, takže dostane teďka hodně expů. Ukaž? 10 000 expů! Má to na 26 levelů. Já už mám, nebojte, 24. mám už na konci. nejsem takový- Já si vezmu... U mojí kamarádky tak bude úplně na Silvestra. Tak jo, jedem na to. Už mám vybraného bravlera. Já taky. A je to? Ten. Oba dva máme legendárku, ale... Aha. Já mám Spajka a kámoš máme. Ten youtuber, který ho sledujete. Ano, Ten, který je mega borec. ano. A prosím, hoďte mi odběr na ten hlavní kanál, já jinak se zabiju a už tam nebudou vycházet videa. A fyzik... Tak kde seš, ty vole? A fyzik... Ty jsi někde na kraji, tady jsi. Je ti jasné, že já mám ještě to. 2 životy. Já nemůžu to. Ne. Kurňa! Lidi, nevadí. Porazil jsi mě. Tak já si jdu teďka stlumit zvuk, aby se neslyšel, koho si beru. A Edgar ještě. Já ani nemám Edgara. Ty vole. No co? No, tak já to tady hraju chvilku. Tak jo, já už mám vybráno, nejsem z ní moc dobrý, ale myslím si, že to půjde. Já si... nechám to asi takhle. Tady si klidně dám tohle, boom, hotovo. Tak jo, koho máš? Já se teď podívám. Mandy. Já mám Grifa. Když jsem to věděl, že se vezmu, že jsem to pocítil. Já Nesmíme ještě power cube. Tak to jsi to řekl hodně No pozdě. tak beru si Power Cubeky můžeme. jednu můžem. Tak jo. Tak už neberu. Jedna Power Cube, hele. Ty vole, ty budeš mít výhodu na dálku, ale já budu mít výhodu na blízko. Protože jsem zjistil, že Griff na blízko je mega třeba to silnej. To je dobré. Počkej. Jo, takhle to funguje. Tak pojď mi, vole. Učko od Mandy je fakt i jako hodně No proto to. si ji beru. Ve chvíli, kdy se nabiješ učko, není úniku. Tak jo.
Tak jo, já už nevím, koho si mám vzít, abych ho porazil, mého kámoše. Já nevím. Brock. Proč jsem to řekl? Ne, Brock ne. Tak si vezmi někoho jiného. Tenhle ne. Já si vezmu tohohle. Ježi, já jsem se ho málem nestihl pozměnit. Ale Tak. tak si nesmíme power, jo? Tak jo. Chápeš, když máš power, tak to potom není skvělý. Já mám hotovo. On se tady lehl na hračku od mého bráchy. Ty máš ten skin? Jo? Jaký skin? Já jsem měl jednou Brawl Pass Plus. Drž hubu. Jo, mimochodem, Adame, já jsem vzal Star Powerku, že budu mít to. Já jsem se mám za Power Cube, já zapomněl. Já jsem si taky jednu vzal. OK, tak už stačí. Ty vole, to je skvělečka. Víte, ježiš, ty vole. Já mám 4 ty, protože já mám na to Star Powerku. Ale řekni, že ti budou prostě sněžit. Jako zbylo mi docela málo, ale jako... Jestli byla někoho. Kámo, už se nezajímá mě. Aby ho nesral, no. Tak jo, vezmu si tohohle Brawlera. Máme čekaj, já si něco vezmu. Já to mám. Tohle je dobré. Tak jo, čekám na tebe. Ano. Dobrá, Star Powerku. Mám Ems. Já mám Barleyho. Ale já mám na něm docela OP. Co jsi zhodil tohle? Počkej, to už to má prachy. Prostě lík nesmí. Jo, nesmíme ani jedný kabel. Já to si zapomněl. Beru aspoň taky jedný. Tak ty jsi mi právě teďka odhalil, kde zhruba... Tak mi nech jednu pamětí. Tak jo. Nechám tě. Já ti pomůžu dokonce. Já jsem viděl totiž nějaké trička na Barleyho, takže jsem se v něm trošku zlepšil. Ale nejsem jako v něm moc lepší. Takže tak já jsem tak. Hop. Já můžu být tady Kámo, tak teďka jsem tě mám trefil. Hej, proč tě nemůžu trefit? Neber ti povrch. Takže teď už musím jít do středu. Ještě máš špatný aim, pak. Dáme potom 1 vs Barley. Jo, 1 vs 1, pardon. Tak teďka jsem to málem vzal třeba. OK, tak teďka jsem tě poprvé hitnul. Já jsem tě hitl 2krát. Ty ani jednou. My máme podle mě stejný ten dostřel. Já nemáme to mě. Trefa? Jo no. Tady to byl tvůj první hit, jako. Tam budu muset potom věřit. Jo, ne! Já myslím, že jsem tě už hitnul. To bude nejhorší na zónu potom. Yes? Yes! Ty si taky dostala. Bye bye. Ani jednou se netrefil z toho celého. Ty vole, ty jsi mi dal hodně. Podle mě my máme podobný range. Já jsem se ho mám vzal tu Power Cubeku. Já jsem se ho mám vzal tu Power Cubeku. Tak to se nepočítá, protože si... Ale to už jako nešlo jinak. Ne, jedno. Proto nemůžem právě ty povrchy vytvořit. Už to mám a Max ho nemá rád. Hele, neříkal jsem na to 1v1 Barley? Jo. Beru Barleyho. Úplně, vole. Čum. Barleyho. Je tam Barley, vidíš? Jo, já mám také Barleyho. Pořád já tě kontroluji. Já si dávám gadgetky, abys neviděl, jaký mám. Jakmile nebude ten Barley, tak já se prostě jdu to zabít. Dej rady.
Já si kouknu jenom, jakého máš Dej bravlera. ready, ale dej ready. Ukáž, jakého máš Dej bravlera. ready a řeknu ti, koho mám. Tak ty dej Andredy. Mám Barleyho. Úplně vole. Koukej. Daj. Co na tom nevěříš. Ale já mám aspoň skin. To je jedno. Ty skiny jsou dobrý. Nebrat power cubky. No, co dělám, asi neberu. Já jsem teďka koukal hodně na tebe. Taky se ti zobrazuje, když já házím, tak se ti zobrazují červené flašky. Yes, tak to já mám i u tebe, vole. Dobře. Tak to jsi dobře trefil. Já už jsem chtěl zničit ty power cubky, co mám u sebe. Jo, natáčím. Už 21 minut. Jo, počkej, mám vlastně dobrou star powerku, že když je hodím pod sebe to, tak já se můžu té svojí healovačům. Já to zkusím. Hejtni mě jednou. Tak jo. Ale já mám na to star power. Já na. Jsem si na to nebudu. OK, tak já mám výraznou výhodu, jako. Ale já mám gadgetku na healu zase, která mě vyhýluje do 100%. No, tak to může být jako OP. Jestli to by vlastně, no, to by... Ne! Promiň, to jsem udělal omylem, já jsem to hitl omylem. Je tam power cubeka, že k ní se nesmíme přiblížit. Ty vole, ty máš dobrý aim. To je kvůli toho, že ty máš ten... Ty píč, tak tady to nevím. Jak máme prostě stejnou vzdálenost, tak je to o něco těžší. Já jsem se teďka hodně Ne, věřil. čekej, čum, já jsem něco otevřel, čekej. Tak jo. Já mám výrazně horší pozici. Do toho do středu, aby se tam nedostal. Já ti takhle budu Já rány. už jsem se dostal na střed. Tak. Jo! Ne! Jsem lepší Barley. Jámo, tak kdybychom si vyměnili pozice, tak taky prohraješ. Ne, já bych to udělal. Nedal. Protože já jsem měl špatnou pozici a teď jsi měl zase dobrou. OK, to bylo pro dnešní video všechno. Ne, buď ticho. Tohle by bylo pro dnešní video všechno. Dejte like, odběr a zatím. Čus.